Krásný podvečer, vážení rodiče a milí hosté. Vítáme vás na našem školním adventním koncertě, který jsme nazvali Ladovy Vánoce. Vítáme mezi námi především naše vzácné hosty. V primátorské lóži paní inženýrka Milada Sokolová, první náměstkyně primátora. Prosím potlesk. Pan inženýr Jiří Rozehnal, náměstek primátora. Paní Marcela Župková, náměstkyně primátora. A v první řadě paní doktorka Alena Rašková, emeritní primátorka statutárního města Prostějova. Pan inženýr Stanislav Havlíček, předseda klubu Přátel školy. A samozřejmě také vítáme našeho pana ředitele. A před námi stojí otázka, proč právě Ladovy Vánoce? No, protože přeci krásné Ladovy obrázky Vánocům patří. My už dnes nezažíváme tu romantiku, kdy na Vánoce chumelilo a ponocný slouha pod okny vytruboval koledy. Kdy všichni seděli spolu doma na pecích a povídali si. Dnes každý taháme tašky s nákupy a když přijdeme domů, hledíme do svého mobilu. Tak my si na ty Vánoce, které máme tak rádi a které jsou nám tak blízké, aspoň zahrajeme. No, popravdě to bylo tak, že za námi jednou přišla paní učitelka Minářová, řekla nám, ty budeš kozel, ty prase, vlezte si do chlívku a hrajte. Takže my, absolventi dramatického oboru na naší krásné škole, My, kteří jsme na těchto prknech už zvorali nebo možná i zahráli nejednu roli, Vás přineseme do pohádky, která se jmenuje Jak Pašík s Bobešem zachránili Vánoce. a pozor, to jsme my dva. Tak nám prosím držte palce, ať to neskaňháme. Přejeme vám krásný zážitek. Pojďte do školy, pojďme si zaspívat. Posaďte se. Něco pěkného si zaspíváme, pojďte.
Bubeši, kde se touláš? Honí myši ve stodole. Pepíku, slez z té pece a zajdi do chlívku. Vašich s Bobešem potřebují vodu. Ano, milá babičko, už jdu. A pak hýbaj do školy a žádné lumpárny. Ano. Nazdar, Pašíku, nazdar, Bobeši. Kéž byste uměli. Vy se tak máte, nemusíte chodit do školy a jen si tady ležíte v chlívku a žerete. Jak mě nejdou počty, no. Mikeši, nasadej, musíme pro dřevo. Kuku, 12 hodin, je čas k obědu. Tak to musím Pašíkovi donést oběd. Namačkám ti brambory s mlíkem. No Pašíku, moc se mně nelíbíš. Jsi pořád hubený, nic netloustneš. Čím to může být? Víš, babičko, on Pepík nám řekl, že hubenost je teďka v modě. Pro krinda pána, Pašíku, aby tě husa kopla. Ty mluvíš, to jsi čuník? Za chvíli to tady u nás nebude jak v pořádné domácnosti, ale jako v nějakém cirkuse. Nestačí, že kocor mluví jak komediant a ještě to naučí Pašíka. Tady máš oběd a jest. A ty taky, Bobeši. Děkujeme. Ježkovi oči, vy mluvíte oba? Musím si o těch vašich neplechách promluvit s paní mámou Korejtkovou. Sousedko! Co se děje, babičko? No představte si, náš kozel mluví a Pašík taky. Že to přece není možné. Paní mámi, to vám musím povědět, jaké já mám starosti. Pepík naučil Pašíka mluvit a kozla Bobeše taky. No násobilku neumí, ale vymýšlet lumpárny, to by mu šlo. A ještě Pašíka navádí, aby prý netloust, že je to teď prý v modě. No řekněte, co mi bude platné, když bude Pašík mluvit jak komediant a přitom bude hubený. No tak domluvte Pepíkovi, ať se doučí tu násobilku. No ale podle mého by bylo dobré, kdyby zvířátka mluvila. No víte, já bych byla ráda, kdybych vešla do chlívka a kravička mě pěkně pozdravila. Pravda. No aspoň vám ten čuník může říct, co mu nejvíc chutná. Tak já se Pašíka zeptám, za co by měl Zeptejte se. S Pánem Bohem. S Pánem Bohem. No tety, aby jim doma za chvilku nemluvil i třeba starý kredenc, že? To by u nich vypadalo jak v cirkuse. No. Tak s Pánem Bohem. Milí žáci, máme hodinu zpěvu. Pojďte do lavic. Dobrý den, pane učiteli. Dobrý den, posaď se. Pojďte. A já jenom za hráličku jako vlak. Nebudeš má, není možná, ani na to má panenko pánu nedá. Nebudeš má, není možná, ani na to má panenko pánu nedá. Kdyby sněla má panenko z odvodu, a já jenom roztrhanou
krásné. A teďka bych poprosil něco dojemného. Například koulalo se koulalo. Máte to opravdu pěkné a teď můžete jít domů. Malé děti, do školy. Dobré ráno, děti. Pojďte se posadit. Dneska máme počty. Kdo pak vypoví, kolik je 6x2? Ano, Mařenko? 12. Výborně. A teďka bych si posvítil na Pepíka. Pepíku, když dáme do mísy 2 jablka a 3 hrušky, kolik bude ovoce v míse? Kilo kompotu, pane učiteli. Pepíku, na blbosti tě užije, ale že by ses naučil počítat, raději si zaspíváme. Dobrý den, pane učiteli. Dobré ráno, Boženku, kde pak jsi byla? Ani mě kozel Bobeš. Zase Bobeš. To on furt dělá. Pepíček na zelený
že na vás zavolám pana starostu. Na kopci se sešla pata kamarádů šapaty. Zlobili si věci zkusí, jak řekou, že první sní. Šup, šup, šup na vůd, když na cestě stojí dům, končina na pozadí, vůbec nevadí. A už jeden je to sviští, zemka piští, kája piští, bambule a sněhule a červené bambule. Šup, šup, šup na vůd, když na cestě stojí dům, končina na pozadí, vůbec nevadí. Pobývají domů, nezbudové, ať už vás tady nevidím. Šup, domů. Na sněhu je větší zábava. Vídamane, co to tady je? Jste v pořádku, paní mámo Stodůlková? Já vám nevím, sousedko. Já vám pomůžu, ukažte. Hlavně opatrně. Pořádně zaberte. Opatrně. To mě bolí záda. No, pojďte se podívat, co mi ty děti tady vyvedly. No, vidím. Klouzali mě cestičku přímo u chalupy. Co se to tu poslední dobou v Hrušicích děje? Teta Kráčmerka povídala, že Karlík s Frantíkem kradli u Vávru hrušky. Dobré jídlo, paní mámy. Dobré odpoledne. Ale víc těch hrušek Vávru neubyde. Kluci doma nemají co do huby. No ale víte, že onehda rozbil Mikeš babičce krajáč. Vážně. A na Bobeše si taky všichni stěžují, že trká malé děti, když jdou do školy. Paní mámy, nezlobte se, mám s tím kozlem jen samé starosti. Je neposlušný a divoký až hrůza. No, ty děti dělají jen samé neplechy, jenom ať je ten kozel trošku prožene. No ale ne zas moc. Tak s pánem Bohem, paní Pánem mámy. Bohem. Pánem Bohem. Babička, tady paní Buchty. Vy nám budete vyprávět pohádku. No napekla jsem, ale nevím. Slyšela jsem, jaké provádíte lupárny. Dneska to na pohádku určitě nebude. My jsme hodní. A kdo hodil sněhovou kouli paní mámě Stodůlkové do okna? To Frantík. To má sestra Mařena. Ale Frantíku, dneska si buchty nezasloužíte. A pohádku tu už vůbec ne. Leda tak o strašidle. Víte přece, že strašidla jsou denní a noční. A vyskytují se všude možně, na opuštěných místech. A proč noční? Protože v noci se to nejlíp straší přece. A babičko, co takové strašidlo dělá? Křičí, brumlá nebo hejká. Tak to bude hejka. Já se bojím. Neboj, strašidla doopravdy neexistují. Jen počkej, až ti nějaké sedne za krk. Pan učitel říká, že strašidla nejsou. Strašidla chodí jen za těmi, co mají špatné svědomí. Ale jestli už se doopravdy polepšíte a budete hodní, budeme si povídat o Ježíškovi. Vždyť už tady brzy budou Vánoce. Babičko, vyprávěj nám o Ježíškovi, přijde k nám do Hrusic. No, když budete hodní, tak určitě přijde. Babičko, tak už povídejte. Jak se pana Maria s Josefem vydali na dalekou cestu? Stalo se to toho dne, kdy za oknem hučela meluzína. Josef s Marií dlouho putovali nehostinnou krajinou, aby se dali zapsat kvůli sčítání lidu. Přišli do města, které bylo přeplněno lidmi, a Josef marně hledal místo v hostinci, kde by přenocovali. Nikdo z lidí si jich nevšímal. A takže se Ježíšek narodil ve chlívku. Ano, unavení dlouhým hledáním schýlili se Josef s Marií v chudičkém chlévu. A právě tam se malý Ježíšek narodil. To já znám, maminka Marie ho položila do krmítka pro ovečky. Byl to studený a mrazivý večer, hvězdy na obloze jasně svítily. Za městem nocovali pastýři.
A ty náhle oslnilo světlo z nebe. To byli andělé! Pastýři spatřili bělostného anděla a ten pravil: nesu vám radostnou zvěst, v jesličkách děťátko narozeno je. Je to Spasitel, Boží syn. A náhle bylo nebe plné andělů a ti překrásně zpívali. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem dobré vůle. Pastýři rychle vstali a vydali se Jezulátko hledat. A hle, na obloze se objevila jasná hvězda. Viděli ji také králové na východě a ti vyrazili za Jezulátkem, aby se mu poklonili. Nesli mu vzácné dary. Zlato, kadidlo a mirhu. A všichni se radovali. Ano, dobří lidé se velmi radovali. Marii i děťátko však čekali mnohé strasti a trápení. Nejen od lidí, ale samotný král té země, pyšný Herodes, nemá Ježíška rád. Herodes je horší než kdejaké strašidlo. Rozhodl se, že pochytá všechny zlobivé děti a zavře je do chlívku. Cože? Snad ne do našeho, už tak se sem nevejdeme. Také zvířátka u jesliček nesměla chybět. Jestli pak víte, která zvířátka Jezulátko zahřívala? Vůl a osel. A proč ne čuní? Škoda, že nejsem tu. Kuku, kuku, 8 hodin, všichni na kutě. Dobrou noc, babičko. Dobrou noc, děti. Pepíku, můžu dnes spát s tebou na peci? Já potom vyprávění o strašidlech sám ve stodole neusnu. Víš co, Mikeši, tak na to raději nemysli a těš se na Ježíška. Mě taky ta strašidla nedají spát. Ale ještě víc ten nafoukaný král Herodes. Vašíku, když mi nějak hryže to svědomí. A pozdrav Pavlu, sousedko. Neodpoledne. Představte si, koupila jsem si novou slepici a ona vůbec nesnáší. Tak jsem ji oškubala a víte co? Ona byla jenom kost a kůže. No chápete to? Já to nechápu. Žertem slepici. Maminko, víš, že Paček s Bobešem se klouzali na klouzetce a teď oba mluví jako kluci. Ale Boženko. Na moutě kotě, já už to taky slyšela. Co se to v jejich chlívku děje? No to je Ještě nadělení. Nejčkom to bude v Hrusicích jak v nějakém cirkuse. Ach jo. Pozdrav pánu. A dobré odpoledne, pane Dobrý den, starosto. paní mámy. Tak, co se to tady u všech kozlů zase děje? V Rusicích je potřeba udělat pořádek. Pan táto starosto, babička vyprávěla o strašidlech. Myslíte, že nějaká jsou? Ale děvenko, to se ví, že žádná strašidla přece nejsou. I když to je to jediné, co by na ty naše zlobivé děti zabralo. Pardie kopyto pořádné strašidlo, no to se věru divím, že už se tu nějaké samo neusadilo. Děti budou jako oukropečkové, no ale kde ho seženeme? Dobré odpoledne, ale pane starosto, strašidla, bez strašidla, nevěříš ani staré babičky. Děcka tropí všelijaké nezbednosti a nic si nedělají ani z pana učitele. Sám jsem byl ve škole na inspekci a viděl jsem to s pánem Bohem. S pánem Bohem. No já myslím, že takové strašidlo by na ně ale mohlo zabrat. Co myslíte, tety? To máte pravdu. S pánem Bohem. S pánem Bohem. Pojď, Boženko, půjdeme domů. Pašíku, slyšel jsi? V Rusicích potřebujeme strašidlo. Chceš mě snad říct, že vypadám jako strašidlo? Ale ne, chci tím říct, že my to strašidlo musíme najít. No jo, ale kam ho budeme hledat? Stačí, do světa půjdeme. Ale víš, jak je to daleko? A stačí dojít tam do lesa, ale až o půlnoci. Já nevím, no, tak dobrá. Než kočka vejce snese, už budeme v lese.
třeba je, že se v lese umlází, tajemný duch prochází a hrozně vyje. Nový stran nemáme a strašit se nedáme. Strašáci, bubáci, nemáte co na práci. Přestaňte konečně, snažíte se zbytečně. S větrem letí lesní skřeti, hrozně řvou a straší děti. Postraší i vás. Umí všechno, všechno můžou. Už je slyším, už mi hrůzou, z toho slábne hlas. Nový stran nemáme a strašit se nedáme. Strašáci, bubáci, nemáte co na práci. Přestaňte konečně, snažíte se zbytečně. Nikde ani živáčka, ani hlásek se neozve. Ani větvička nezapraská. Takové divné ticho. Je? Neboj se! Já se nebojím. Ty se zbál dřív. Já, že se bojím? Čeho se tady... Já se nebojím. Taky bát, že jo? Tady není žádné strašidlo přece. Ne! Povídám, že žádná strašidla nejsou a nemůžou být. Aha. No jo, ale my nějaké strašidlo potřebujeme najít. No? Takže strašidlo je vlastně něco, co není. No! A to je právě to, co potřebujeme najít. Já si myslím, že tady určitě někde bude. Toto je místo pro strašidlo jako stvořené. Ne? Co? Co to? Kde? Dobrý večer. Proč tu tak sedíte? Proč pláčete? No jak bych neplakal? Jsem hejkal a neumím strašit. To jste vy! No vás právě hledáme. Jak se jmenujete? Já jsem Mulisák. A ty vážně strašíš? A bojí se tě někdo? Nebojí, on tady totiž nikdo nechodí. Tak víš co? Ukaž nám něco. Vystraž nás. Bat! Tak to bylo... Co s ním uděláme? Tak strašit ho naučíme. Jinak povolení od starosty nedostaneme. Mulisáku, víš co? My tě vezmeme k nám do Hrusic A naučíme tě strašit. Já To je jsem- nápad. No a to je věc. Já jsem hlava. Nestrácej hlavu, Mulisáku. To jistě nebude tak těžké. Jeď, Ale já Bobeši. už několik set let tady poctivě straším a pořád se mě nikdo nebojí. Tak nefňukej a pojď s náma. Pojď, prosím tě. Mikeši! Našli jsme hejkala. Už je kozl, opravdu! A kde pak jste ho našli? V lese na mlází. Akorát se kroutí jako ruka od flašinetu, nebo také natřásá jako stará baronka z Klokočné. No. Mulisáku, počkej. Zkus tohle. Chro, chro! Chro, chro. Zkus tohle, jo? Dívej se pozorně. Ale ne, musí do toho dát víc pohybu. Mulisáku, strašit fakt neumíš. Umíš aspoň kouzlit. No, možná bych si něco vzpomněl. Antáko, starosto! Našli jsme strašidlo. Jmenuje se Mulisák a je to strašidlo příčinlivé a spořádané.
Pozor, straší za každého počasí. A umí i moderní tance, při kterých se stojí na hlavě. Je to tak? No dobrá, strašidlo v Hrusicích potřebujeme. Podmínkou je, že neudělá žádnou škodu na obecním majetku, ať v létě straší kolem polí s hráškem a hlavně kolem mojí zahrady. My na to dohlédneme, pan táto. Spolehněte se. Doufám, že budete naší obci dělat čest a že budeme spolu dobře vycházet a spolupracovat. A hlavně, že budete strašit ku prospěchu obce. Přeji vám hodně zdaru, pane Mulisáku. Děkuji, pan tato starosto. A vy dohlédněte, ať pan Mulisák neudělá při strašení žádné škody. Spolehněte se. My se o to postaráme. No, tak pojď. Na vědomost se dává, že pan starosta najal obecní strašidlo. Co? Kde je strašidlo? Jak asi takové strašidlo vypadá? Prosím vás, tety, kdyby se tady u nás v Hrusicích tak asi vzalo strašidlo. No, ale Josef Vláda to tak přece nemaloval. Paní mámy, mně se to nějak nezdá. Děcka budou mít tak velikonoční můry. Jášku, když na ně nezabírá řemen, tak to strašidlo snad zabere. Vyplaší nám slepice a nebudou snášet. No vidíte, slepice. A já mám na plotně slepičí polívku. S pánem Bohem, paní mámo, přijďte zítra k na kus řeči, probereme to. S pánem Bohem, s pánem Bohem. Slyšela jste to? Strašidlo ve vsi. Koho bude strašit? Kokodák, je to pták, kolik má nohou. Kokodák, je to mulisák. Konečně, děcka nebudou hanit naše kuřátka. Kokodák, je to tak. Slyšeli jste? Strašidlo. Naflákáme mu. Nás si nějaký hejkal nepřijde. No, to určitě. Tak víš co, já to jdu říct tvému tatínkovi a uvidíš ten mazec. Vy zlobidla, počkejte, teď vás vytrestám. Hodě, šmodlíky, podlíky, makovíky, nedlíky. Dobrý večer, pan táto. Co tady děláš? Stojím, kluci mě postavili. Ty mluvíš. Celý den tu stojím sám, jenom vítr poslouchám. A co tady děláš ty? Já straším, ale moc mě to nejde. My se s tebou budeme kamarádi, sněhuláku. Já jsem Bobeš. A já jsem Pašík. No a to je Mulisák, to je
nejlepší hejkal Šilokorálko. Ale my už teďka musíme jít, tak ahoj. Můj čas je pohopový pro začínek. Je čas na pohádku. Bude už konečně dneska pohádka. Zase jste zlobili. Ani strašidlo s vámi nic nesvede. To není strašidlo. Je to legrační nástroj. Já se ho nebojím. To není pěkné se někomu posmívat. To si Ježíškovi vůbec nelíbí. Asi za vámi letos ani nepřijde. Leda tak polenice. Nebo Herodes. To je ten král, který nemá Ježíška rád. Přesně tak. Babičko, povídej nám o něm. Ale slibte mi, že už se doopravdy polepšíte. Slibujeme. Paní mámě Korejtkové se omluvíte za ty králíky a nanosíte jí dřevo. Slibujeme. Tak tedy. Za 9 horami a 3 potoky je království, ve kterém vládne zlý král Herodes. V paláci má všechno nobl a žádné zábavy mu není dost. Umí všelijaké kejkle a čáry. My, král Herodes I., chceme nějakou lepší zábavu. Vaše veličenstvo, všichni dvorní umělci jsou vám k službám. A ty už jsme viděli. Chceme něco lepšího. Něco jako třeba dvorního kouzelníka. Jako má náš královský soused Bublifuk. My chceme být nejmocnější a nejsilnější. Zajisté, vaše veličenstvo, ale... Huš! Jinak budeme velice nešťastní. Račte prominout, vaše veličenstvo, ale dvorní kouzelníky jste nechal vsadit do hladomorny. A když budeme nešťastní, budeme nevlídní. A jestli budeme nevlídní, budeme zlí. Rozuměli jste? Ať hrají! Vaše výsosti, slavná jasnosti, padadam, padam, padam, pam. Vám se klaníme, přání plníme, padadam, padam, padam, pam. Ticho! Ten nuda! Víno! Co to rušíme, královské uši? Celé město je plné podivných zpráv. Venku je rozbouřený dav. Celé město je plné zvláštních prorockých slov. Mluv! Jaká jsou to slova? Povstane hvězda z rodu Jákobova. No co to byly za nesmysly? Narodí se nový král. Cože? My budeme mít syna? No konečně! Ale to vlastně není možné. Stojí to psáno v prorockých knihách. Ale kdeže? Takové hlouposti my nedovolíme rozhlašovat. My jsme urozený král, Herodes I. a jenom nám patří ta čest. Kde se má to děcko narodit? V Betlémě, vaše veličenstvo. Avšak není to tak zcela jasné, podle Josefa Lady v Hrusicích. Ať je to v Hrusicích nebo v Prčicích. To nikdy nedovolíme, aby se nám někdo pletl do králování. Běžte a zjistěte, jak to s tím dětskem je. Okamžitě! Jak račte poroučet, vaše veličenstvo? Zajisté! Drž hubu! Zkontrolujte tam všechna ta děcka, ať vám žádné neunikne.
Prohledejte i nejzaší okolí. Zajisté hned se vydáme na cestu. Už je pozdě, všichni domů. Dobrou noc, babičko. Babičko, ten přijdou Herodesovi vojáci král do Hrusic. Hodné děti se nemusí ničeho bát. A teď už honem, všichni do hajan. Tak pojď. Kdybych tam byl, tak bych s tím Herodesem pořádně zatočil. Můj tatínek by Ježíška zachránil. On má totiž velkou sílu. Můj taky. Pašíku, Bobeši, slyšeli jste to? Herodovi vojáci přijdou k nám do Hrusic. Cože? To je určitě kvůli tomu zlobení. Musíme Hrusice ochránit. Kamarádi, já už bych se chtěl doopravdy polepšit. Už nebudu nikoho trkat. A já budu poslušně jíst všechno, co mě babička přinese. Jako správný vepř. To taky musíš udělat nějaký dobrý skutek. Třeba zneškodnit Heroda. Pánové, Herodes je velký nafoukanec a nikdo neví, co si umane jako dalšího. Sežral by jeho houpačku z kolotoče. Já to slyšel. A taky nám chce ukrást Ježíška. Cože? No. Ale však my ho nedáme. Bez Ježíška by ale nebyly Vánoce. Ale pánové, pochopte, na takového fiškuse platí jenom velké čáry. Mulisáku, musíš nám pomoct. Ale jak? Umíš kouzlit? No, kdybych měl kouzelný mlýnek, tak bych možná něco svedl. Tak počkej tady. Babička má zajisté jeden v kredenci. Hned budu zpět. Jestli se tady ten Herodes ukáže, já budu trkat jako život. Ale teď si řekl, že trkat nebudeš. Mulisáku, zkus si ho. Hadry, cucky, starý necky, ať vyletí holub. Tohle, že je holub. Mulisáku, to se ti fakt nepovedlo. Ty trdlo, fakt. A paní mámo, kam pak? Zemlína napeču Honziškovi vdolky, ty on má rád. No stará Bartáčková včera pekla buchty a tak strašně je připálila, že to smrdělo až k nám do chalupy. To neumí uhlídat ani blbý buchty? No, asi neumí. Celý den jsem včera musela větrat a venku mrzlo, chápete to? To vám musím říct, co vyprávěla babička u šéf. Povídejte. Slyšela jste, že král Herodes hledá Ježíška? Prý poslal všechny vojáky do všech vesnic. Pro pána krále, co když přijdou i k nám do Hrusic? Dobré jítro. Paní mámo, to jsou ani letos Vánoce nebudou? No, jinak k nám nepřijde sám Herodes. Víte, že chytá děti. No je horší než polednice. Paní mámy, já snad ani strachy neusnu. No počkejte, to jsem vám chtěla říct. Ta Bartáčková má kozu pořád uvázanou u jabloně. A vždyť už je prosinec, tak jí zmrzne koza. Ale tak to je její problém. S pánem Bohem. To je hrůza! Kuku, 8 hodin, Pepičku, padej do školy. Děti, pojďte do lavic. Škola! Mám pro vás novinu. Dneska k nám přijde sám pan starosta. Co uděláme, když někdo dospělý přijde do třídy? Postaneme! Správně. Dobrý den, děti. Konečně tady vidím alespoň nějakou nadějnou třídu. Přišel jsem se podívat, jestli jste se už polepšili. Polepšili! Tak to jsem velice rád. A pane učiteli, vy nezapomeňte, hlavně musíte děti naučit správným mravům, aby za námi Ježíšek vůbec přišel. Proslýchá se, že se kolem Hrusic potulují Herodovi vojáci. Dejte na děti pozor, naučte je pěkné koledy, ať neuděláte na Štědrý večer u jesliček žádnou ostudu. Děkujeme, pane. Pan táto starosto. Pánem Bohem. Pánem Bohem! Slyšeli jste, děti, hned se musíme dát do práce.
krásně zpívají. Mě to vždycky tak dojme, že hned uroním slzu. Já se tak těším na Vánoce, jak přijde Panna Maria a svatý Josef. To bude nádhera. Jaké asi budou mít Panna Marie šaty? No, přece z nebeské látky. A svatozář bude zářit jako slunce. No a víte, že tenkrát v Betlémě je nikdo nechtěl pustit do domu. Nikdo si jich nevšímal. To jsou lidi. To já bych je hned pustila k nám do chalupy. Jo, já bych vyšila Ježíškovi ponožku. A já bych jim navařila tu nejlepší slepičí polívku. Cože? Leze na hrušku, hej, hej, koleda, chce vystrašit Marušku, hej, hej, koleda. Nakočím či svědomí, hej, hej, koleda, že vás nechceš dohoní, hej, hej, koleda. Žába skáče po blátě, hej, hej, koleda, koupíme jí na kartě, hej, hej, koleda. Máme pěkný kolotoč, hej, hej, koleda, vyhrál nám o červotoč, hej, hej, koleda. Táta koupil opačku, hej, hej, koleda, pohoupem má zakačku, hej, hej, koleda. Je byle grace, hej, hej, koleda, dej se s námi do tance, hej, hej, koleda. Teď si dáme přestávku, hej, hej, koleda, Pak dohrajem pohádku, hej, hej, koleda. Přestávka! Herodes nebyli, jak dnes padadam, pádam, pádam, pam. Tak si pozor dej, jen se nezasměj, padadam, pádam, pádam, pam. Umí čarovat, hlavy zkracovat, padadam, pádam, pádam, pam. Promění tě v hůl nebo slavnou sůl, padadam, pádam, pádam, pam. Na mou duši, na psí uši, to se o něm ví. Na každého jen to dojde, trest jej dohoní. Tak co? Našli jste to dítě? Našli? Našli? Nenašli. Jste naprosto neschopní!
To nedokážete najít. Jedno děcko. Jasný králi, když my vlastně nevíme, jestli se už narodilo. A byli jste teda v těch hrubčicích. Hrusicích, jasný králi. A kdo se ptal na tvůj názor? S kým si myslíš, že paseš krávy? Tak byli jste tam, anebo nebyli? Nebyli. A najdeme si ho sami. My, jasný král Herodes I, si poradíme. Máme návštěvu, vaše veličenstvo. Na to teď nemáme náladu. Nebuďme rozhněváni. Přišli nějací zvláštní hosté. Žebinová zábava? Bude karneval. No už dobrá, pusťte je dál. Co jste nám přišli zahrát, kejklíři? Putujeme už dlouhý čas. Jsem hvězda jasná vedle nás. Zrodil se tu nový král? Ty ošumělá nádhero, co to blábolíš? Viděli jsme jeho hvězdu. Přišli jsme se mu poklonit. Hledáme ho dnem i nocí. Už zase to děcko. Ale mně se tu nenarodil žádný kluk. Hvězdy vám pánové nejspíš nepřáli. O ne, nás hvězdy neošálí. Nuže dobrá. Když najdete skrýš toho mrňouse, dejte nám vědět. A teď už vás zde nechcem vidět. Ven! Vaše výsosti, díky za přijetí. Jen ať si ti šášulové žvatlaj, co chtěj. Dítě musíme najít jako první. A co s ním uděláme? A co s ním uděláme, vaše veličenstvo? Správná otázka. Dovolte, abych připomněl pohádku o Jeníčkovi a Mařence. Tam byly děti zavřené ve chlívku. Pravda. Dítě musíme vypátrat. Nejlépe už dnes. Králem jsem já, mocný Herodes. Karle! Prosím tě, zabal mi svačinku na cestu, jo? Ano, prosím, jasný král. A ty, pojď sem. Na kolena, hnido! Fidli, midli, bum! A je z tebe kůň! Všechno prošmejdi! Přepočítám si ty děcka sám! Kdo mě zastaví? To je mě dnes dlouhá chvíle. Nejméně 10 metrů. To čekání na Vánoce hrozně dlouho trvá. Jestli pak se Ježíšek ukáže, jaké by to byly Vánoce bez Ježíška? Bez Ježíška? Kuku, kuku, běží k nám Herodes. Cože? Ježíšku! Slyšel jste to? Sam Herodes neprý k nám do Hrusic. Cože? Co budeme dělat? Mulizáku! Kde seš? Mulizáku! Pojď běžím! Straší! Prosím tě, dělej něco pořádného! Ale co? Toč to kličko! Šmudliky, pudliky, sněžnyrek, nedyky! Mulizáku, ty jsi tak strašný strašidlo, ty vůbec nic neumíš! Ale já vám to říkám! Umíš jenom půli! Tak nebudu mysli! Toč to zatracenou kličkou! Ať tam Ježíšek přijde na pomoc! To zase nějak nefunguje! No, protože se na Ježíška nefungují žádná kouzla, ty trdla! A ty mi neuhýbej! A nestačilo by, kdybychom mu to jenom řekli. Co? No, že se chceme polepšit, ať nám pomůže. Kamarádi, pláším si zahrady, Herody jsou za humny. No, proto jen na pána! To je nadělení, musím propát táto starostu! Jdeme se schovat! Děti, nic se nebojte, jen pěkně poproste Ježíška o pomoc a nic se nebojte. Ježíšku, pomož nám! Ježíšku, zachraň nás! Přijď k nám! Já budu poslouchat maminku a taky. Já narazím dřevo. Poplat! Chci Vánoce! Frantíku, narazím zde Herodes! Pojďte, schováme se naši kadibučky!
otevřete kozu do chlívku. Hlídejte si, děti. Já budu bojovat a já ho majsnu přes šišku. No a budeme po něm házet vajíčka. Co? Radši hlídejte ty slepice. Upeče si z nás karpenátky. Zachovejte klid, já budu s Herodem vyjednávat. Dobrý den, prosím vás. Nemáte někde v chalupě místo na přespání? Teď nemáme čas, promiňte. Ale my jsme na cestě a potřebujeme si odpočinout. Jdeš si po svém vandráku, jo? Tak aspoň kousek chleba, prosím vás. Přijďte, odkud jste přišli, holotoště práce. Sama mám málo. Nám se totiž narodí miminko, no tak mějte slitování. No tak to vám gratulujeme. Teď se vám tady nepleťte. My jsme tady v ohrožení, nevidíte to? Smilujte se. Pojďte za mnou, zavedu vás do pastoušky, tam aspoň nefouká. Děkujeme. To nás bolí naše královské nohy. Vy holoto! Kde jste kdo? Sluho! Kde mám sluhu? Že jsem nechal toho koně popravit. Hej ty! Jsem tady správně v Hrušicích? Mluv, nebo tě dám zavřít do hladomorny. Koledáš? Co se staráš, dětku? Tam se. Jsou tady Hrusince. Nazbírej si kuřince. Jaké kuřince? Já hledám děcko v peřince. Neviděl jsi tady nějaké malé stvoření? Nemám žádné koření. Ne koření, stvoření. Nemám rád boření. Stvoření. Malé děcko. Neviděl jsi tady malé děcko? To je všecko? Hledám malého caparta. Ale Slavie není Sparta! Jaká zase Slavie? Ptám se, neviděl jsi tady malé dítě? Nevím, kde je, ale rozhodně vím, kde není. Ty budíš k ničemu! S tebou se bavit nebudu! Hadricucký kulomet! Žádný štědrý den nebude! Kdo chce vidět krále, ať se pokloní mně! Však já si to děcko najdu! Uhni z cesty! Víte co? Vlákáme ho do lesa. Tak to, abych si vzal teplé spodní prádlo. Mulisáku, teď zavňukej jako malé dítě, to přece umíš. Ha! Už slyším to děcko! Já věděl, že ho tady ukrýváte! Zavřu vás všechny, dokud nesčernáte! Však já ho najdu! Že by bylo třeba zde? Kuk, vedle jak téhle. Tady není. Ha! Tak bude třeba tady! Hopelec! Tady taky nikdo není. Ty vypatlaná prasečí hlavo! Jak ho najdu, proniknu ho v bokomurku a z tebe udělám prasečí polívku! Tak bude tady! Hopky, hopky, kusí bobky, tady vůbec nikdo není. Nikde nikdo. To není možné. Však já ho vyčuchám. Mulisáku, teď někdo toho všechno. Ať to neskaňháš. Rici, pici, krajíc! Ať je z tebe zajíc! Ne! Co jsi mi to provedl? Proklínám tě! Sláva! Povedlo se to! Mulisáku, teď ses předvedl. To byl tvůj životní výkon. Ten upaloval. A víte co? Řekneme to u nás doma. Jo! Jdeme! Jo! Jdeme! Ano! Jo! Pepíku! Mikeši! Pepíku! Mikeši! Zachránili jsme Hruzice. Jo! Jo! Ano! Jo! Jo!
Představ si, Mulisak Herodesa proměnil v zajíce. Ten upaloval, jen se za ním prášilo. Další? Vy jste ale kabrňáci. Pan Lada o nás jistě napíše knihu. Však neboj, Pašíku, my si ještě proslavíme. Budou nám říkat... Já jsem Bobeš, ale to nevadí. Já, jak jsem samou radostí jsem zapomněl, co si za zvíře. Změna genderu je dneska normální. Ano. Budou nám říkat. Představ si, mně budou říkat velevážený pane Pašíku. A mě milost, pane Bobeši. A mě, vážený pane Strašidlo. Jo! A víte co? A co? Já mám takovou radost, že s ním všechno, co mě babička naloží do korytka. Třeba 10 knedlíků. Všecko. Jo! Tak se už tak dělej. Vyležte jich nezachránění! To je dobrá zpráva! Pašík má jídlo rád nepapám, akorát zeleninu zelenou. Spořádám cokoliv, i hrnec fazolí, zapiju to smetanou. Zapatlaný šumák na uši máš, laskáš na strašidlo připomínáš. Pašíku jedlíku, dej si 5 knedlíků, brambory a polívku. Vánočku mazanec a masa plakanec, nedojdeš už do chlívku. Do chlívku. Zapatlaný čumák na uši máš, laskáš a strašidlo připomínáš. Já jsem si zase přežral. No jo. Pašíku, Mikeši, Bobeši, sláva, nastaly Vánoce! Tak to, abych si uklidil ve chlívku, musím mít všechno v tom nejlepším pořádku. Smrdíš jak prase. Jak by jinak šlo? No to jsou věci, že? To jsou věci. A to jsme my zachránili. Ty děti, ještě dobrý den. Pojďme si zaspívat nějaké koledy. Dobrý den! Dobrý den! Dobrý den! Zelená se louka, na té louce chvojka, pásy jsou tam pastuškové, jedli kaši zrnka. Pásy jsou tam pastuškové, jedli
Dobrý den, lidé milí. Ježíšek přišel k vám do Hrusic. Pojďte blíž, nebojte se. Děti, pojďte se podívat za Ježíškem. Pojďte k němu, k jesličkám. Pojďte. Pojďte, děti. Pane. Se. Ježíšku, děkujeme, že jsi nás přišel zachránit. A že jsi nám přinesl Vánoce. Milé děti, moc jsem se na vás těšil. Vítáme tě v Hrusicích, milý Ježíšku. No já jsem hned věděla, že Josef, Marie a Ježíšek přijdou k nám do Hrusic. Vždyť my jsme tady všichni tak štědří a pohostinní, hlavně teda já. Pravda, pravda, já jsem hned navařila svaté rodině škubánky s mákem. No a já jsem vyšla Ježíškovi peřinku. Ježíšku, a budeš nám taky letos nadělovat? Jasně. Vítejte, vzácní pánové. Naše cesta byla dlouhá. Vedla nás k tobě podivná touha. O, požehnaná matko, ukaž nám své nemluvňátko. Toť Pán, jemuž patří život i svět. Jak milé dítě na pohled. To stačí, pánové. Pojďte si s námi dát Vánočku a křížely. A já teď zvu celé Hrusice, aby společně s námi zaspívali Ježíškovi. Yeah.
Tak a to je konec pohádky. Kde pak? Vánoce přece teprve začínají. A my vám přejeme krásné Vánoce, ať máte doma plná... Korítka. Vašíku, srdíčka lásky přece. Aha. Užijte si krásné svátky. Ať nemáte doma hádky. Spokojenost a ne zmatky. Dívejte se na pohádky. Ať je vám doma spolu veselo. Jo. Jo. Teď ještě zaspíváme Ježíškovi.
děkujeme moc. A my teď prosíme pana ředitele o pár pěkných, krásných, nádherných slov. Krásný adventní večer vám všem v tomto sále, vám čestným hostům, vám rodičům a prarodičům, vám kolegyním a kolegům a především vám vystupujícím žáků prvního stupně základní školy, druhého stupně základní školy a studentům reálného gymnázia. Bylo to úchvatné představení doplněné kulisami na motivy Josefa Lady a měli jsme možnost zhlédnout příběh, který se viné historii lidstva po více než 2000 let. Příběh, který dává lidstvu jakousi naději na lepší mezilidské vztahy. A to se dnes tady podařilo vám, kteří jste tady vystupovali, že jste sladili vás vystupující s námi, kteří jsme v hledišti. Myslím si, že patří velký potlesk tady za to. Příprava byla náročná, trvala déle než půl roku a byla náročná samozřejmě pro ty, kteří to organizovali, ale i pro žáky, studenty, aby to i sladili s výukou a to všech se povedlo. A dovolte mi, abych teď poděkoval hlavní protagonistce, která to hlavní má na svědomí, paní kolegyni Jitce Minářové. Kteří měli se mnou svatou trpělivost. A taky bych chtěla poděkovat hlavně Ježíškovi, který to sám vymyslel, protože to bylo vidět. Tak děkuji. Já jsem chtěl říct, že paní kolegyně Minářová dělala námět, scénář, režie, scénografie, kostýmy, ale samozřejmě nebyla u toho sama, měla k tomu další pomocníky, já bych teď pár dní přečetl. Všimněte si, že jsem vzal tahák, u nás jenom ředitel školy má tahák, protože žáci ho prostě nepotřebují. Takže přečtu několik jmen: Iveta Sedláčková, Lenka Frélichová, Barbara Krejčířová, Dagmar Havlíková, Oksana Kotelichová, Kateřina Halaš, Zdeněk Kejk, ale nejenom oni, ale já bych musel vyjmenovat skoro polovinu pedagogického sboru, protože další kolegy máme v zákulisí a dole, kteří to připravují a podělili se na všem, takže těm všem patří dík a určitě nezůstane jenom od úslovního poděkování. Poděkovat klubu přátel školy pod vedením pana inženýra Havlíčka, který nám umožnil, protože bylo potřeba to financovat, takže zafinancoval, pomohl i s organizací. Takže moc krát děkuji všem přátel školy, že se tady na to podíleli. Děkuji. Co vám přát, nastává adventní čas, tak vám přeji, abyste si užili ten adventní čas a Vánoce, které přijdou za 2 týdny vlastně, a abyste
si užili ten vánoční čas společně, vy, rodiče, prarodiče, se svými dětmi nebo se svými vnoučaty. Budete na to mít tentokrát 2 celé týdny. Takže to bude dost, takže využijte toho, vemte děti i na sníh, pokud bude tady někde. A vzhledem k tomu, že se blíží přechod na nový rok, tak vám přeji do roku 2025 dobré zdraví všem, krásnou pohodu a mějte se pěkně. No a teď Ježíškovi zaspíváme u kolébavku. Jo. Nic, aby spal, tak zpívala synáčkovi. Matka jež vonocovala, miláčkovi.
Ja!